Takže čus lidi, zdraví vás kompo 8 dnešního videa. Dneska vám to ukážu, jak si nastavit bandíka. Tady si ho prostě stáhnete. Ke stažení ho dám do popisku. Odkaz ke stažení dám do popisku. Tak, začneme obecně. Tady si to můžete někam ukládat. Tady dáte tohle a tady si to někam uložíte. Já si to ukládám sem. No. A takže dále dáte video. To je docela to. Start, stop je F9. Tam si můžete dát hodně Bescape. To je jedno. Že to jako by spustíte a úplně ukončíte. Pauza je buď, jakože si tam můžete nastavit F8, a nebo tady zmáčknete tohle a už máte jakoby střih. Až to zmáčknete znova, tak zase natáčíte dál. Skrýt ukazatel myši. To je, že když to zmáčknu, tak neuvidíte moji myš. A efekty kliknutí myší, že když budu třeba bojovat proti zombíkovi, tak asi neuvidíte tu červený, jak na něm já. Tady si nastavíte FPSka. Já mám 30 a to. Tady nastavení FPS, tady si to můžete změnit, kvalita 80, zase já mám asi teď 100. Kanály stereo. Jo, tak. Pak tady jsou šablony. Tady si můžete dát HD kvalitu. Nebo 360 prostě. No, tak. To by bylo asi vše z tohohle. A tady snímek. To je jakoby screenshot. Když dáte F6, tak se vám to vyfotí. Teď se můžete na Snapchat, to chcete vyfotit. Já to mám vypogl vysoká kvalita. Použít zvuk u závěrky, to nevím. Ale to není tak... To není tak důležitý. Tak, tady pak dáte o programu. Jak vidíte, tak nemám plnou verzi. Musím se zregistrovat, ale natáčí mi to dlouho. Mě to nevadí, že to nemám nekonečný. Pak tady máte tohle. A teď je to tady právě dobrý na tom bandíkamu. Proto natáčím, že když dáte možnosti. Tak když dáte vybrané pole XV, tak vám to bude natáčet celou plochu. Nebo si to takhle tady můžete nastavit, že tímhle budete hýbat. Takový. Tak. A když dáte sorry, DirectX Open GL, tak vám to bude natáčet Minecraft, prostě všechny hry a aplikace. Já tam teď tohle, protože teď natáčím plochu. No. Tak, a to bude asi všechno. Takže díky za shlédnutí, doufám, že vám to pomohlo. Příští dílek fakt bude ten Minecraft. Tak čus.